Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, já jsem Kikirka a vítám vás u tohle videa ze hry Plants vs. Zombies 2. Mám Aloe, je to vážně bezvadná kytka a dneska budeme otestovávat, co tahle kytka všechno dokáže. Tahle kytka je hustá v tom, že oživuje a tady jsem zkoušel pás, jak by byla dobrá v prvním levelu, protože furt se oživujou, takže... Schválně, jaký tenhle zombík, jak to ten zombík dá. Jelikož se oživují, ale dobrý, jde to. Dejme tomu docela dobrý level. Takže to jsme měli otestovaný, rovnou si prostě rozděláme tyhle piňáky. Tady jak tam nebudou, yes, aha, tak tam byly dobrý sídy. Jestli jste se ptali, jak jsem dostal sídy na tu aloe, je to kvůli tomu, že to je kytka týně. I v battles, takže... Aloe je kytka týně. Týdne samozřejmě. Co jiného by to mohlo být, než aloe. A normálně mě se stalo štěstí. Šel jsem takhle do zahrádky a zasadil jsem si. A mám tam jahodu, kaktus, dobrý reprodukátor, sluníčka a prémiový kytky prostě. Všechno je tam prémia. Takže vážně bezvadný. Jediný, co teď udělám, tak vám jdu ukázat, jak jsem pokročil. V Lost City už jsme u doktora Zombose. Takže když jsme měli Aki, dneska jsem, vidíte, mám dva gemy, to je kvůli tomu, že koukejte, kolik už mi zbývá jenom sídu na tu Aki. A kolik mi prostě na tyhle kytky. To je kvůli tomu, že jsem prostě koupil za 100 diamantů. Jak se sbírají ty diamanty, tak jsem koupil, když půjdem do shopu, takhle. Tady tu oferku za 100 dia. Jo, tu Lost City. Tak to jsem koupil samozřejmě za 100 dia. Takže je to úplně v pohodě. Pak, že jo, ta aloe přišla, tak jsem říkal, to je kytka, o kterou si budu stát a tam, ta kytka je moje. Takže, kytka, která je teda týdne, kolikrát vám to tady musím říkat, že to je taky docela blbost. Ještě jsem pokročil v tomhle moderný day, jsem ve 30. levelu, za chvilku už budem u doktora Zombose. Tyhle levely jsem vůbec nenatáčel, nechtělo se mi natáčet ten moderný den. Ale dneska si vlastně zkusíme tenhle ten level, protože něco třeba dostaneme, takže myslím si, že něco dostaneme, takže jo, tenhle level je hrozně dobrý a to kvůli tomu, že tam jsou portály. A ty portály jsou hrozně skvělý. Protože koukejte, já teď dám safe exit. A lidi, tohle dělejte často, protože pak ten level bude úplně mega hustý. Já to takhle dělám, vy to můžete dělat jinak. Mně to takhle přijde lepší, když to udělám takhle dvakrát. Je to kvůli tomu, že vám to udělá velký portál. Prostě veliký portál, který trvá třeba, dejme tomu, fakt velkou dobu třeba. A dneska se aspoň dozvíme, co dělají tyhle kytky, protože dneska jsem ještě hrál, abych dostal vůbec ten 30. level. Já hraju jenom tenhle svět, anebo Lost City. A fakt chci co nejrychleji zbejt v tomhle světě už na konci. Takže si myslím, že ještě dneska vyjde Bravo Stars, takže máte se na co těšit. Tak, o ne, to si děláš srandu, tady je kámo tenhle portál, ne, o ne, to si ne, o ne, kámo tenhle portál je docela těžký, ono to nevypadá tak, ale on tenhle level není úplně nejvíc, ne, tady jsou dva portály, tak kámo, tak to je k ničemu, to jak můžeš dát, to je pěkně k ničemu třeba, ale to je mega k ničemu. To třeba, když takhle pak hraješ ten první level, tak to nemáš jak dát, prostě. Ok, tady vím, co použiju. Ale lidi, jako vsadím se, že
Tohle nebyl tak lehký level, jak jsem čekal, teda já. Já jsem od toho levelu čekal trošku jakože míň. Nečekal jsem, že tenhle level bude těžký. Prostě jsem si myslel, že OK level prostě, to by bylo všech levelů. Já nevím, proč tohle furt na to klikám už. Ne, já ne. Tak. Lidi, takže máme další, ale když by nám padla nějaká opekička, takhle na začátek, to by bylo mega. Takže, nějaká dobrá kytka, já nevím, asi to vemem si tuhle. Jo, dneska byl zas normálně svět a koukejte, já jsem si jako normální shop a byl tam další skin, takže, ale mně se prostě víc líbí tenhle, takže prostě. Ale tohle nebude všechno, co? My jsme si jen tohle chtěli odzkoušet, jestli budeme mít dobrou kytku. Teď odtud vlastně jdeme jakoby pryč. Vidím, že dobrou kytku jsme nedostali. Ještě bych si chtěl odzkoušet, co je tady všechno za věci, takže ten 30. level už jsem dělal hodněkrát, ten vám už ani nechci ukazovat. Nevím, v jakém, do jakého světa bychom mohli jít. Kdyby něco tenhle svět nebudu dělat, ten vážně ne, ale možná bychom mohli jít do, teď nevím do jakého, jo, do tohohle. Tenhle bych chtěl docela rychle dokončit. OK, ten 6. level si dáme, protože novou kytku chcem dostat, že? No, on ten 6. level úplně nejvíc nevypadá. Že by byl úplně nejvíc lehkej. Tak to sem se bude hodit aloe. Rovnou si ukážeme, jak je OP. Protože ona je vážně OP. A to nemám proti nic, proti ní, jo. Yes, moje další pavrapnutá kytička. Potřebuju víc těch. Tak a teď, když sem dám aloe a volnat, tak to bude úplně OP. Lidi, já jsem fakt jeden z prvních českých youtuberů, kdo mají tuhle OP kytku, kámo. Tomu nevěřím normálně. Fakt ta kytka je OP. Fakt, kdybyste jí měli, tak řeknete, že je to OP. Já vím, že lidi na tuhle kytku někdy. Fakt jako, Yes, nejlepší je na tom, že ona oživuje kytky, takže když jí sem dáme, tak to bude všechno v pohodě. Jo, vážně, ne, nemáte. Ona sama sebe oživí, koukejte. Bum, a dá sama sobě prostě životy. Vy to asi nechápete, já jsem vám to moc nevysvětlil, co tahle kytka dělá asi, ale... OK, to se nemusíte bát, protože vy byste tuhle kytku asi nechtěli. Já jí chtěl mega. To jako, musím se přiznat, tahle kytka je OP. Tak a teďkon, bum. A vidíte, tamhle stá, já jsem to přesně neviděl. Tak se nadzvedla. Což znamená, že vlastně něco udělala. A já vám řeknu, co udělala. Je to velmi lehký. To, co udělala, je, že oživila kytky, prostě oživuje. A to je prostě to její speciální, protože zombíci furt ničej kytky, vás to prostě štve, nebaví vás, jak prostě furt umíráte, že vás furt někdo ničí kytky, tak tahle kytka vám to nahradí tak, že prostě ajaj. Že už to prostě nebudou tyhle věci, už se o ně nemusíte vůbec starat. Jo, takže tahle kytka vlastně umožňuje věci, které normálně nemáte. Ne lidi, na tenhle level už ne. Já vím, tohle video je trošku směšný, jo. Myslel jsem, že to video bude trošku zajímavější, jo. To jako jsem si myslel. Takže, když se podíváte, máme fakt málo kytek. Už jsem konečně nazbíral všechny z normálního světa. Ale konečně. Jo, tohle jsem vám neřekl, to je můj skin. Který jsem si taky koupil za ty gemy. Jako na kaktuse. Ale ta aloe, na ní doufám, že bude taky nějaký skin, protože se mi vážně líbí a doufám lidi, bohužel, doufám, že se vám video líbilo a čus!